Krásný den všem. Jak vidíte, sněží, je začátek ledna, je krásný zasněžený den po dlouhé době. A protože je začátek nového roku, každý má na začátku nového roku různá předsevzetí, jak být zdravější, jak žít život šťastněji, jak prostě si ten život udělat co nejkrásnější. Existuje spousta způsobů, jak to udělat. Já bych vám dneska chtěla jeden z nich ukázat, který vás nestojí skoro nic, některý ho možná už i znáte, ale pro některý to bude nový a opravdu stojí za to se o něm zmínit. Ten můj způsob, který jako hodně často využívám, není mnou vymyšlený, ale využívám ho, se jmenuje žít tady a teď. Mnohí z vás řeknou, vždyť já žiju tady a teď, nebo někdo může říct, co to znamená žít tady a teď. Já vůbec nevím, jestli žiju tady a teď. Tak jsem pro vás připravila takovou krásnou tabulku, kde je prostě krásně vidět minulost, tady teď a budoucnost. A já vám k tomu ještě něco řeknu. Lidi, kteří žijou v minulosti, to znamená někde tady, tak pořád řeší, jaké to bylo, když, co jsem dělala tehdy a jak mi někdo ubližoval tehdy a tehdy, nebo co se mi líbilo v té době, kde jsem v té době byl. Jo, tak se zamýšlete sami, jestli třeba nežijete tady. Jo? Někdo zase naopak, někdo žije tady, někdo žije v budoucnosti. Jaké to bude, až vydělám tohle a tohle, jaké to bude, až budu mít barák, jaké to bude, až prostě děti vyrostou, jo? Tak tyhle ty lidi žijou tady. Ale nejdůležitější a pro vás nejprospěšnější je žít tady, prostě v tomhletom okamžiku. Přesně tady. A k tomu se říká právě tady a teď. A jak toho docílit, je to velice jednoduché. Prostě opravdu se zamyslete v první řadě nad tím, jestli opravdu nežijete tady nebo tady. A když si to uvědomíte, tak přemýšlejte, jak moc žijete buď tady nebo tady. A nebo jak často se už dokážete dostat sem. Když zjistíte, že vám to moc nejde, tak přemýšlejte nad tím, jak toho docílit. Dá se to velice jednoduše. Třeba začnete se víc všímat lidí okolo, nebo prostě když jdete přírodou, nebo jen tak prostě si třeba povídáte s rodinou, tak opravdu vnímejte, co kolem vás je. Třeba když jdete po ulici, všímejte si, kolik potkáte pejskařů, nebo jaké tam jsou baráky, nebo kolik lidí vás pozdraví, usmějte se na ně. To je tady a teď. Jo, nebo když prostě přijde dítě a řekne, mami, já ti chci něco ukázat, tak třeba je fakt situace, že někdy nemůžu okamžitě, tak řeknu, hele, vydrž, ještě tohle to musím dodělat, ale pak půjdu a věnuju se plně tomu dítěti nebo tomu člověku, partnerovi, to je jedno prostě. Jo, opravdu si potom využijte ty chvíle, že prostě ten člověk, někdo s váma chce bejt a prostě užijte si to. Zjistíte sami, že i ten život vám bude utíkat hodně pomalej, i když v první řadě se vám může zdát, že to je prostě, že se soustředíte na něco, co zrovna na to nemáte chuť, nebo máte pocit, že ztrácíte čas. Nestrácíte. Všechny důležité věci stihnete, když budete žít tady a teď. A ještě bych vám ráda řekla takové další věci, které s tím tady a teď souvisí. Užívejte si i jídlo. Prostě nedívejte se na jídlo, jakože třeba když, já nevím, zhřešíte a dáte si třeba, já nevím, hranolky s něčím a teď řešíte, že je to tučný, že to má hodně cholesterolu. Ne, vemte to tak, že prostě jste si ho vybrali, že si ho teď chcete dát, tak prostě ho požádejte, aby prostě vám dalo jenom to dobrý, nebo si představte, dostanu z něho jenom to dobré. A když už jsem se rozhodla, nebo rozhodl, že si to dám, tak si vyložte nohy na stůl, zavřete si oči a prostě ovolnějte si to jídlo, dejte si prostě ho do pusy, vyzkoušejte, jakou má konzistenci, rozkousejte to, zjištěte, jak chutná, pozorujte to, jak to do vás leze. I to je tady a teď. Jo, prostě je to úžasná možnost, jak si ty jídla vychutnat. Když už prostě hřeším, tak ať prostě mám z toho dobrý požitek a pak to jídlo má úplně jiné vlastnosti a určitě vám nemůže způsobit ty nepříjemnosti, které byste od něj očekávali. Je to něco jiného, než když prostě se na to jídlo podíváte, ono mi škodí, protože obsahuje tohle, anebo si řeknete, ano, já si ho dneska chci dát a chci si ho užít. Další věc k tomu tady a teď bych se velice ráda zmínila o dětech. Jako hodně často se setkávám u maminek dneska, ale možná i já jsem byla taková, nevím, uvědomuji si to teď už mám trošku větší děti, že je moc peskujeme kvůli věcem, kterými jsme dělávali taky.
Já mnohokrát zjišťuju, že prostě maminky třeba nedovolí dětem se vyválet ve sněhu. Já chápu, že se bojí, že budou třeba mokrý a můžou nastydnout, ale nechte jim tu zkušenost, protože vy, když se nad tím zamyslíte a představíte si, jak to vypadá být promočený, zmrzlej, určitě každý z vás tuhle tu zkušenost má. Určitě si pod tím něco dokáže představit. Tak nechte vašim dětem, ať si tuhle tu zkušenost taky získají. Nebo určitě z vás, když se vám řekne, jaké to bylo, když jste se rochnili v blátě, nebo když jste se prostě čvachtali v louži, každý z vás ví, jaké to bylo. Ale my dneska těm dětem hodně bráníme, aby si to nemohli vyzkoušet. Obíráme je o spoustu zajímavých zkušeností, které jim pomůžou v dalším životě. A poslední věc, co bych vám chtěla říct, nebojte se, když máte nějakou chuť něco udělat neobvyklého, dělejte to. Například, uvedu příklad, máte chuť, přijdete do restaurace si s někým posedět, ale jste tam sami. Vůbec to nevadí, vyhlídněte si třeba někoho, kdo je tam taky sám a třeba může být i sympatický a vůbec by vám nevadilo si vedle něj sednout. Nebojte se ho zeptat. Může se stát, že vás odmítne, nebojte se odmítnutí, ale nikdy to nejste vy, většinou teda v 90% neodmítá vás, ale odmítá vás z důvodu, že prostě třeba něco řeší nebo opravdu chce být sám. A možná můžete být milé překvapení, že ty lidi budou rádi, že si k ním sednete, že si s nima dáte oběd, že si budou mít s kým popovídat. Využívejte těch situací a užívejte si je. Jo, to je další způsob, jak žít tady a teď. Tak to je tak asi všechno, co jsem vám v dnešním videu chtěla říct a přeji vám, aby se vám život líbil.